Že bude soud? Bohužel. To s tím půjdou na veřejnost? Vždyť cíla této organizace je v její anonymitě. Mnoho lidí si myslí, že je silná až příliš. Prosím. Rozhodli to, Georgie, tak vysoko, že ani já proti tomu nic nezmůžu. Vyšetřování začne už tento čtvrtek. Musím jim sdělit, kdo vás bude zastupovat. Tuhle organizaci jsem vytvořil já a já se budu taky za ní zodpovídat. Myslel jsem si to. Souhlasím s tebou. Uvědom si, Georgie, že v Hugenově případě nepůjde jenom o právo nebo bezpráví, ale o samotnou existenci tvého oddělení. Ach, to je mi jasné. Nezapomeň, že tvůj protivník je velice silný. David Merlin. Ten bude jistě v pozadí všechno řídit, to je jasné. Ale Coogana bude zastupovat někdo jiný. Merlin si vybere někoho naprosto bezúhonného a zcela důvěryhodného. Domnívám se, že to bude Geraldina Majorová. Vyšetřovací soud? Zdá se, Georgie. Odpovídat přede všemi? Síla této organizace je v anonymitě. Lidé říkají, že je příliš mocná. A tady. Schválili to, Georgie. Tak vysoko, že se nemohu vzepřít. Vyšetřovací soud začíná ve čtvrtek. Jakého chceš obhájce? Aby vás tam zastupoval. Obhájce? Můj bože, já tu organizaci založil, tak ji obhájím. Myslel jsem si to. A souhlasím. Ale pochop, Georgie, ty nebudeš obhajovat, co se udělalo v Coogenově případu, ale další existenci celého oddělení. Ano, já vím. Budeš mít houževnaté protivníky. David Merlin. Ten bude jistě na všechno dohlížet. Ale co vyšetřování? Bude chtít někoho bez bázně a hany. Někoho přesvědčeného, oddaného věci. Zřejmě budeš bojovat s Geraldinou Mayfrovou. Vyšetřovací soud? Zdá se, Georgie. Spovídat se na veřejnosti? Síla této organizace je v anonymitě. Lidé tu říkají, že je příliš mocná. Tady. Schválili to, Georgie. Tak vysoko, že se nemohu vzepřít. Vyšetřovací soud začíná ve čtvrtek. Chcete obhájce, aby vás tam zastupoval? Obhájce, bože, já tu organizaci založil, tak ji obhájím. Myslel jsem si to. A souhlasím. Ale pochopte, Georgie, nebudete obhajovat, co bylo a nebylo dobře u Coogenova případu, ale další existenci celého oddělení. Ano, já vím. Budete mít houževnaté protivníky. David Merlin. Ten bude jistě na všechno dohlížet. Ale co vyšetřování? Bude chtít někoho bez bázně a hany. Někoho oddaného této záležitosti. Zřejmě to bude Geraldina Mayfrová.